Čau. Hej, nezašel bys si se mnou dneska pět na fotbal? Vypadl mi kámoš a mám lístek volný. Jsem si říkal, že ty bys šel. Hele Dave, já dneska nemůžu, právě se chystám za babičkou, mám jí odnést nějaké věci. Ale no tak, to se můžeš i zítra, ne? Můžem pak skočit na jedno, už jsme dlouho nepokecali. No, takže bych to z báby fakt vyřídil až zítra.